Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeepers se tady a vítám u dalšího videa o Farming Simulatoru 22. No a dneska tak se podíváme konkrétně na evropskou mapu, kterou jsme si už představovali, ale dneska tady máme další novinky o evropské mapě a navíc tady máme trailer, kde se na tu evropskou mapu detailně podíváme. Takže jdeme na to. Ano, evropská mapa, se kterou si myslím, že bude mít většina lidí totální problém ji přečíst, včetně mě, Ubelal, nebo nějak tak by se měl číst ten název, já to pravděpodobně opět čtu úplně blbě, ale zkusil jsem to, dejme tomu. V každém případě, ano, já budu říkat radši do budoucna prostě většinu času evropská mapa, protože to je prostě jednodušší. Každopádně ano, je to francouzská mapa, kterou jsme si už představovali, nicméně dneska tady můžeme vidět pořádně takhle přehledně celkovou mapu, jak bude vůbec vypadat pohled na tu mapu jako takovou. Můžeme si všimnout, že tady uprostřed máme takhle řeku, která nám rozděluje tu mapu na dvě části. Okolo celé té mapy tak jsou takhle lesy a zřejmě nějaký hory. No a pak samozřejmě tady budeme mít různý pole, pozemky a navíc uprostřed ještě u té řeky máme město. No a v severní části tady koukám taky i les. Zajímavá je taky ta železnice, která není teďka dokola okolo té mapy, ale je to trošku na způsob té alpské mapy Erlengrad, kde to máme takhle opravdu víceméně průjezdní, ale zároveň je to tak trošku nakombinovaný, protože i když je to jako, že to je vlastně ne jako kruh nebo prostě nějaký ovál nebo něco, že by se to tam spojovalo, ale prostě vede to za hranice mapy, tak i tak zároveň to tak trošku objíždí tu mapu, takže prostě není problém využít tu železnici třeba na nějaký převoz, dejme tomu odsaď třeba semka nebo tak něco, takže nebo popřípadě tady evidentně nějaký možná železniční silu nebo něco, tak odsaď třeba sem. Ale myslím si, že to je dost pravděpodobný, že tam budeme moct tím vlakem i něco exportovat někam dál za hranice mapy. Je to dost pravděpodobný, protože se to tady k tomu krásně nabízí. V každém případě tady máme ještě samozřejmě pohled, tyjo, budou tam samozřejmě různý i historický takový budovy a tak dále, protože prostě Francie, že jo, takže to bude docela v tomhle tom zajímavý a i takový trošku víc historický to centrum tadyhle z toho městečka, takže tam různý takový ty starší typický evropský domy nebo typický francouzský a nějaký tadyhle kašna na náměstí a tak dále. Myslím si, že to bude vypadat pěkně. Potom tady máme tuhle tu budovu, tyjo, pěkně. Je hezký vidět tady i jak je tam trošku jako když vidět do toho interiéru, vypadá to pěkně a samozřejmě ten horkovzdušný balon. No ale my se hlavně podíváme na ten trailer, protože ten si myslím, že bude nejzajímavější. A ano, máme ho tady, tyjo. Pěkně. Je tam ta řeka, ty gondoly tam, tyjo. Fakt se těším na to proskoumávání té mapy železnice, ty krása, tam bude zase failu s vlakama. Tady je hnedka železnice u pole, ty krása, to dopadne. Ten hrad musíme proskoumat tady, tyjo. Vidíme tam i NPCčka, tyjo, jak tam prochází okolo. Takže pěkně, tyjo. Vinice samozřejmě, který tam můžeme vybudovat, protože se nám krásně ty svahy, ty evropský mapy, ty francouzský mapy nabízejí k vybudování, samozřejmě vinice, to je jasný. To bude jedna z prvních věcí, co bych tam rád určitě vyzkoušel, jakmile to bude možný. Máme tady i observatoř, jo, pěkně. Krásně, jo. Tady mluvím, co je tohle za komplex, jo. Ale možná to je jedna z těch nějakých výroben, kde bude moct prodávat nějaký produkty, je to pravděpodobný. Je to možný. Tady krásný pohled, tyjo, na celou tu mapu. Takový výhled tam. Bioblinka tam byla. Wow, tam byla nějaká prodejna sýru. Aha. Z lesy samozřejmě, protože těžba dřeva, tak to tam samozřejmě taky nesmí chybět. Takže to tam na to taky bude dost prostoru. A i ta i ta celkově tematická vozidla, co se týká NPCček, ty krása, to bude super. Těším se na to, tohle to si myslím, že bude mega zajímavý. Jak jsem už říkal, tak tato evropská mapa je asi jako mapa, na kterou se z těch všech nejvíc těším. Takže ty krásno, to bude mapa, na který začneme naší úplně první sérii z Farming Simulatoru 22. A pak samozřejmě se podíváme třeba i na ty další mapy v rámci dalších sérií, které jsou určitě v plánu je multiplayer série a tak dále. Každopádně věc, na kterou se ptáte teďka skoro každý stream a tak dále, a já se vám vůbec nedivím, tak kdy budeme hrát Farming Simulator 22.
už vím přesně, kdy budeme hrát Farming Simulator 22, takže vám to můžu konečně oznámit. Farming Simulator 22, tak budeme hrát slavnostně 19.11.2021, čili je to pátek před tím vydáním toho Farming Simulator 22, protože Farming Simulator 22 vychází 22. listopadu v pondělí a my to budeme hrát už v pátek, 3 dny před tím vydáním exkluzivně. A jak to bude vůbec probíhat celý, protože já dostanu v odpoledních hodinách v nějakou cca 16. hodinu, tak dostanu přístup k tomu farmingu a pak vám chci natočit hnedka z té hry první dojmy. To budete mít tady na YouTube jako úplně první video z Farming Simulator 22, to bude takový first feeling, úplně první zapnutí té hry, jak to na mě působí, jak ta hra celkově vypadá a tak dále a tak dále. Takže takový úplně první hraní z Farming Simulatoru 22. Tak to tady budeme mít jako úplně první videjko z Farming Simulatoru 22 přímo. No a ještě ten den, tak potom v 19 hodin večer, tak budeme hrát Farming Simulator 22 slavnostně poprvé na Twitchi živě, kde zahájíme naší klasickou tu single player sérii, kde potom jsme i zvažovali, že v rámci té single player série, tak možná tam i potom pozýváme do toho světa nějaký ještě lidi, kteří tam s náma budou hrát, takže to všechno se dozvíte, když tak potom, a uvidíme, jak se nám to tam všechno jako povede všechno vymyslet a tak dále. V každém případě, když to shrnu, tak ano, 19.11.2021 můžete se těšit na první naše hraní Farming Simulatoru 22 exkluzivně před vydáním a s tím, že prvně na YouTube budete mít videjko, takový první dojmy, kdy prostě to bude úplně to první moje zapnutí Farming Simulatoru 22 a potom od 19 hodin večer tak na Twitchi bude stream právě z Farming Simulatoru 22, kde se budete moct ptát samozřejmě na cokoliv vás bude zajímat o Farming Simulatoru 22, budeme si tam ukazovat všechny možné další věci a postupně tam budeme samozřejmě se posouvat dál a dál v rámci té naší série, kterou pak budeme hrát. Samozřejmě tam budeme hrát ten Farming Simulator 22 určitě potom hodně, takže nejenom ten den, ale určitě i ty dny následující a pak budeme hrát i multiplayer, takže myslím si, že se máte na co těšit. Takže pokud ještě nemáte náhodou follow na Twitchi, tak si určitě hoďte follow na Twitch, který máte dole v popisku videa a taky doporučuji se udělat tady odběr na tenhle kanál, pokud ještě nemáte tady odběr, protože samozřejmě aby vám neunikly videjka z Farming Simulatoru 22, protože se máte na co těšit, budete mít ty první dojmy, pak samozřejmě budete mít spoustu dílů z toho všeho našeho hraní, takže ty kráso, máte se myslím si na co těšit. Já už se mega těším na Farming Simulator 22, doufám, že vy stejně tak minimálně jak já můžete napsat do komentářů, na co se nejvíc těšíte ve Farming Simulatoru 22 a samozřejmě do té doby ještě pravděpodobně budete mít nějaký video o Farming Simulatoru 22, nějaký novinky, když se ještě dozvíme, tak to pravděpodobně ještě o tom budete mít nějaký videjko, než to budeme přímo hrát a samozřejmě budete mít ještě nějaký videjka z Farming Simulatoru 19, který máme pro vás připravený. Tak jo, každopádně se s vámi loučím, mějte se a děkuji vám všem za sledování dnešního videa. Loučím se a čau.